Tak co se týká toho tahače? Předmětem daně nebo bude podleha daně v měsících 1 až 12. Zase tedy celý rok. Výše daně, ta roční výše daně je 16 300 a ten, ta dílčí daň to vozidlo, um, on bude teda tak 600 jo, protože ten předmět tam to je celý rok a nebyly tam nikdy žádný, žádný, já nevím, benefity ve formě třeba případního osvobození, tak to je, to je stejné. A za B, co se teda týká toho návěsu, tak tedy u toho návěsu, tedy u toho návěsu to bude jednoduché, nebo tak jednoduché, ono to bylo i u, toho před předtím jednoduché, ale tady to bude ještě jednodušší. V podstatě toto vozidlo, ten navěst předem předmětem na ně. Jo, tudíž tedy, tudi, tedy, nebude vůbec se uvádět do daného přiznání. A v tomto případě tedy, v tomto případě tedy jako na rozdíl od toho, od, od, od té dvojice silnější tahač přívěz, kde záleží na tom, jestli jsou stejní poplatníci těch vozidel, tak tady v tom případě na tom nezáleží, co se týká návěsu. Tady, když vidíme, že u toho příkladu, tedy u toho nebo u toho tahače návěsu byl vlastník SRO a u toho návěsu byl vlastník, byla vlastník BOS, tak i přesto ten uh, návěz si prostě uh, není předmětem ne jo. Tady to je úplně jedno, uh, kdo je tedy popletníkem, respektive kdo je provozovatelem toho vozidla, či není.